Chci vám ukázat, co jsme si koupili v Actionu. Jo, je to krámek prostě na takové jako hobby věci. Ale musím říct, že tohle kladivo nám úplně vyhovuje. Jsme ho párkrát používali. A ukážu vám, v čem je výhoda. Největší tohle kladivo. Musím říct, že jsme z něj fakt nadšení. To je pěkně zabalený. A to je v tomhle. Tady někdo přemýšlel hlavou. Strašně se mi to líbí. Jo. Hele. Tohle je soft, to je to nejměkčí. Hard, tvrdý. Jo, když potřebujete něco jako tvrdýho, ale nechcete to poškodit. Jo. A tady dole je steel. Takže my většinou to máme takhle. Sem si dáte přesně to, co potřebujete. Teď nám tam někdo brousí nahoře. Takže mám kladivo, kterým zatloukám normálně něco do železa a zároveň plast v jednom. A ještě si to můžu vyměnit tady zároveň za extra soft, to znamená měkoučky, když mám něco doopravdy citlivého. Všechno to je v jednom kladivu. A co na tom nejlepší, je tady ještě vytahování hřebíčků, to nepoužíváme. Cena 120 Kč. Není co řešit. Plastový, lehoučky, jediný co je těžké je tohle. Úplně to na to je cítit, jak to jde, to táhne. Ale jako na takový běžný normální práce, elektrikářský, úplně super. Jo, vyměnitelný. To znamená, co se s tím stane, vyměním to. Za mě není co řešit.